mám tady děti malý cizí, to je dobrý koko. Podívej se, jak vypadám zase. To jsou no celý... dobrý, a co je na tom dobrýho? Mě se víc v prdeli. Máme díru. Přetoč to sem, musíme to vyčerpat. Počkej, tož ty chvíličky asi... Počkej, já to. Přijdeš ten koš a přijdeš ten koš. Savica je v prdeli! Ne, v prdeli ne. No jenom to neteče, no. Prdeli se ti to nějak rozpadá. No, tohle když pošleš do šarati s Pepíkovi, já myslím, že má do zábavu do soboty postaraný. No. To si bude pouštět pro do toho, ani do práce nepůjde. Co jsi udělal? A páska je v ryti. A já píčo, čo mi vadí celá playa. Hlavně, že měli... Ale já úplně říkám, to sa jenom, já úplně to chválu, to má... Jako neviděl, ale no, co je? Teď se plukáme.